Po jistou dobu byl prý tento český komik slavnější a žádanější než Vlasta Burian. Přesto jeho humor neseděl zdaleka každému. Řeč je o Františku Fialovi, který po celý život vystupoval pod uměleckým jménem Ferenc Futurista. A v dnešních portrétech se nejenom dovíte, proč Ferenc a proč Futurista, ale i lecos, co možná o tomto originálním herci a komikovi nevíte. Možná odlehčenou půlhodinku vám přeje Jan Sedmidubský. Portréty. Rovnou dnes dám slovo teatrologu Vladimíru Justovi, který napsal předmluvu ke knize Radka Žitného a Jaromíra Farníka Drastický komik Ferenc Futurista. V tradici českého schovívavého, bodrého, laskavého či lyrického humoru, v němž až na výjimky chybí útočná satyra, Ferenc Futurista trčí jako nehodící se skřípající výjimka. Základním tvárným prostředkem mu byla divoká hlasová i mimická deformace, prudká gestická i slovní nadsázka, drsná hyperbola. Spíše než o futurismu, ten pojem jako všechno kolem něj chápeme spíš parodicky, můžeme u něj mluvit o expresionismu. Futuristova ostře výsměšná, nekorektní, k divákům i k předmětu výsměchu často drasticky nemilosrdná a nespravedlivá nadsázka, jeho zálibná oscilace na hraně drsného humoru a hororu, připomeňme, že Ferenc byl nejraději, když si publikum nebylo veselostí výstupu zcela jisto, to vše diváky dráždilo, provokovalo a udržovalo v nejistotě. Podobně přistupoval i ke svým kolegům, například Burianovi dával najevo, že je vzdělanější a inteligentnější, neboť se původně zabýval sochařstvím. Mnohdy jej zakřikl, vmísil-li se do hovoru o uměleckých otázkách. Což ti o tom přednášeli na obecné škole a na periferii si taky nemohl nic pochytit, ani v krámě za pultem. Raději mlč a poslouchej, abys něco pochytil. To umíš znamenitě něco odposlouchat a pak se tím chlubit jako vlastním peřím. Tyto řádky sice patří Vladimíru Justovi, ale ta zcela poslední věta je citátem z Emila Artura Longena. Emil Artur Longen byl životopiscem Vlasty Buriana poměrně raným, protože komikovou monografii, nebo chcete-li životopisný román, vydal v roce 1927, kdy byl Burian vlastně stále ještě před zenitem. Z čehož plyne, že Longen v knize Král komiků psal spíš něco jako oslavu Burianova herectví. Jak ale Vladimír Just podotýká, Futurista nikoho takového jako Longena neměl. Jinými slovy, Ferenci Futuristovi chyběl možná imagolog. Spoluautorem těchto portrétů je Radek Žitný. Hezký den, Radku. Hezký den. Dnešní životopisec Ference Futuristy, tedy spolu s Jaromírem Farníkem. Já bych ještě zůstal u otázky popularity Ference Futuristy. To, že neměl svého Longena, by podle mě nebylo ještě tak moc na závadu. Spíš bych řekl, že oproti Burianovi neměl Ferenc Futurista tak systematický tah na branku. Co ty na to? Určitě s tím souhlasím. Imagolog by se každopádně hodil, tak jako Vlastu Burianovi. Nicméně povaha Ference Futuristy tomu neodpovídala. On si nezaložil svoje vlastní divadlo, přeskakoval ze scény na scénu a v podstatě ani potom asi netoužil mít svoji vlastní scénu, kterou by řediteloval. Neodpovídalo to jeho nátuře. František Fiala, zatím bychom mu tak asi měli říkat, se narodil 7. prosince 1891 a nebylo to v Mníšku pod Brdy, jak se často uvádí, tedy třeba i na Wikipedii, ale v Praze na Smíchově. Proč se ujal tenhle ten omyl ohledně rodiště Ference Futuristy? Ten omyl my jsme potom pátrali velmi dlouho, až samozřejmě jsme se dopátrali pravdy na základě rodného listu a matriky. Místo Mníšek pod Brdy bylo patrně chybně spojeno s tím, že odtud pocházela vlastně ta značná část Ferencovy rodiny, té větve rodiny Fialů, takže tenhle omyl se bohužel ujal i v tehdejším dobovém tisku, ale my, když jsme pak nalezli ty důvěryhodné dokumenty, tak jsme to uvedli na pravou míru. Fialové byli, řeklo by se, kumštíři, ale především muzikanti. V té rodině se objevují jak výtvarníci, tak hudební skladatelé a prostě opravdu kumštíři z těchto oborů a to herectví si myslím, že s tím jde ruku v ruce. Co vlastně víme o Ferencově v dětství nebo těch nejmladších letech, než začal studovat a teď pozor sochařství, to se možná málo ví.
V těch dětských letech existují vzpomínky jeho nevlastního bratra Emana Fialy, kde on samozřejmě popisoval mimo jiné také to, jak velmi rádi už jako malí chlapci navštěvovali pražské kabarety, takže asi už tehdy se dá vystupovat něco v tomto smyslu. On studoval, teď se snad trefím, tedy umělecko-průmyslovou školu. Ano, UMPRUM v Praze. Uvažoval někdy o tom, že u toho zůstane, u sochařství? Těžko říct, jestli u toho chtěl zůstat, každopádně ty hmatatelné důkazy té jeho činnosti tady zůstaly, ale myslím si, že pragmaticky ta rodina ho přitlačila k tomu, aby měl nějaké smysluplné zaměstnání, aby měl opravdu o co se opřít, takže se vyučil takzvaně štukatérem a sochařem na té UMPRUM. No a co po sobě zanechal jako sochař? Zůstaly po něm do dneska vlastně 4 sochy životní velikosti, které jsou na secesní radnici v Humpolci, a potom ty 2 masky nebo řekněme bysty klaunů nad bočními vchody do Vinohradského divadla. Kde on přišel tedy k tomu pseudonymu Ferenc Futurista? Ta přesmyčka Ferenc a Futurista má 2 významy. On tehdy právě, jak se učil sochařem, tak v té štukaterské dílně, kde měli takzvanou praxi, tak byl údajně nějaký maďarský mistr. Nebyl tam jakožto František sám, byl tam ještě jednoho Františka. A ten maďarský mistr tyto Františky nazýval Ferenc, Ferencové. Jednomu říkal Ferenc malý, Ferenc velký. A jeden z těch Ferenců, tedy náš František Fiala, se mu tento pseudonym zalíbil, takže si ho později, když se začal věnovat herectví, použil jako umělecký pseudonym. A co se týče toho významu slova futurista, tak to je jen a pouze přejetí uměleckému stylu futurismu, kdy ho okouzil ve 20. letech Filippo Tommaso Marinetti, který přivezl vlastně, dá se říci, futurismus i do Prahy. No a teď tedy musíme alespoň krátce připomenout, co to ten futurismus byl nebo co představoval. Futurismus je, řekněme, umělecký směr, ve kterém je všechno postaveno úplně mimo naše obvyklé vnímání, takže řekněme, že v podstatě ze všeho se dá udělat nějaká parodie, nějaká satira, a to si myslím, že se Ferencovi velmi zalíbilo, a konec konců on to potom přehnal ad absurdum a začal zesměšňovat i onoho samotného Marinettiho. Zároveň, kdyby to byla jenom, řekněme, nějaká jedovatá slina, ty jeho výstupy, tak by se tomu lidi asi nesmáli. Ono to mohlo působit jako hra nějakých překvapení, ale já jsem přesvědčen o tom, že to bylo velmi, velmi dobře všechno promyšleno. On věděl, na co chce dělat parodie, na co chce dělat satiru, a byly to vesměs nějaká aktuální témata z té doby, která zrovna probíhala společností. No, ale asi nejenom aktuální témata, ale taky takové ty běžné lapálie, lidské různé nevěry a manželský život a tak. Čili, jak si když řekneme, že nic mu nebylo svaté, tak co všechno do toho patřilo? Tohle je přesně tohle všechno, co jsme vyjmenovali, ale navíc samozřejmě on šel třeba i proti politické, řekněme, scéně, kdy zesměšňoval vlastně i nějaké v podstatě směšné zákony. Velmi brojil proti cenzuře, která tehdy byla velmi silná. Konec konců několikrát se kvůli tomu ocitl i u policejního výslechu, kdy vysvětloval nějaká svá extempore na jevišti. A je až s podivem, že vždycky z toho vyváznul třeba jenom nějakou lehkou pokutou a omluvou. My samozřejmě nemáme takhle staré scénky natočené nikterak. Existují písně, vyšlo CDčko s písněmi Ference Futuristy z konce 20. let. K tomu se snad ještě dostaneme. Teď ale, abychom měli trochu představu, z čeho všeho si Futurista dělal legraci a jakým způsobem, tak je na místě si poslechnout aspoň část z takzvaného manifestu nebo velkého manifestu proti blahobytu. Co to bylo? Kam to zařadit? Řekněme, že to bylo jeho vyjádření ke stavu po válce, kdy samozřejmě byla bída, hlad a tak dále. A on se s tím vypořádal právě tím, řekněme, futuristickým stylem, kdy zesměšnil vlastně úplně všechno. Ale asi bychom měli říct, že s tímto výstupem začal už září 1918, čili ještě před koncem války. Ještě před koncem války, ano. Tak teď tedy Otakar Brousek mladší a část velkého manifestu proti blahobytu, tak jak s ním vystupoval Ferenc Futurista.
Ano, to už přestává všecko. Člověk, když se ráno vzbudí, už na něj čeká škopek kafe, že by si v něm mohl nohy umýt. Škraloup je v něm, že ho člověk sotva překousne a do něj máte na výběr loupáčky, žemličky, rohličky, preclíčky, rývanečky, buchtičky, plasičky, štrůdlíčky a nebo v nejhorším případě chléb s máslem a medem. Ale pánové, to ještě nic není. Sotva si utřete zamaštěný pesky, už vás volají ke gáblu. Paprýška s rohlíčkem nebo vysoký brůček, simentálský sejra, to je ten s těma dírama, a k tomu sklenice plzeňskýho. Ještě jedno pivo. Ano, to je hrozný. Ještě neodložíte párátko od huby, už slyšíte hlas? K obědu! Hergot, kam to spějem, teď puknem. A to nejen v potravinách, zahnízdil se přepich a luxus, ale i jinde. Viděl jsem tuhle ženu jednoho nádeníka. Na každé ruce měla jedno dítě. Jedno ještě vedla za ruku a čtvrté táhla za sebou v kočárku. Prosím, takový luxus v pokolení, proto volám, omezte výrobu dětí. A jak jsou ty děti oblékány, vždyť je to proti pánu bohu. Každý uličník má boty nejnovějšího amerického tvaru s gumovýma kramflekama. Proto volám, zadržte, dokud je čas. A neučte děti přepichu, nepřejídejte se a uskrovněte se v oděvu. A hlavně v domácnostech buďte šetrni. Jak se například nešetří s uhlím, to je jedna hrůza, vždyť se topí i v ledničkách. Jestli to takhle půjde dál, tak se bude topit i na kluzištích na Vltavě. Jedno pivo. Dále volám, pánové, ať je více omezen tisk. Inzeráty se předstihují v nabídkách. Je ohromná konkurence. Ceny nápadně klesají? Ha, dejte minimální ceny, nebo zničíte český obchod. Agrárníci, nedávejte nic zadarmo. Vždyť je to hrozný, když jde člověk něco nakoupit, tak aby prosil obchodníka, aby si vzal peníze. Uličníci hrajou čáru a hlava orel už jen se zlatýma 20 korunama. Už dost té zkázy a přineste mi pivo. Kritik Jindřich Vodák nazval Ference futuristu přízviskem car Ivan Hrozný české komiky. Zkusme si personifikovat toho Ivana Hrozného. Zkusme si představit opravdu děsivý zjev, který ten Ferenc samozřejmě na tom jevišti předváděl. Já si myslím, že Jindřich Vodák to vystihl více než dobře a toto přízvisko se s Ferencem vlastně táhlo po celou jeho kariéru. Mimochodem, jak na ně reagovala kritika, byla jaká? Kritika byla procentuálně vyjádřeno, řekněme, ze 2/3 více než pochvalná, byla v podstatě velmi, velmi kladná, ale samozřejmě se vyskytli i kritici, kteří se s tím jeho stylem humoru a s tím jeho projevem nedokázali nikdy smířit a zžít. Měli v těch začátcích před Princitou válkou těsně po ní podobný styl humoru vystupování s Vlastou Burianem? Konec konců byli to tehdy konkurenti a zdá se, že Ferenc byl úspěšnější v těch letech. Právě že vůbec ne, protože tehdy právě Ferenc vystihl tu dobu obliby toho futurismu a tím, že zesměšňoval více, dovoloval si více na tu politickou sféru a to, což si Burian tolik nedovoloval, tak v těch 20. letech na něho chodilo opravdu do divadla mnohem více lidí než na Vlastu Buriana. My bychom si teď mohli poslechnout jednu dobovou píseň Ference futuristy, jmenuje se Ferenc má moc rozumu, pochází tedy z toho konce 20. let a myslím, že do dneška je zajímavé si ji poslechnout mimo jiné, protože tam Ferenc nějakým způsobem účtuje s ruskou imigrací do Československa. Možná to je i trochu vypovídající pro dnešní dobu. Sotva z jara vyjde slunko plným jasům, přírodu hned dobí sněženky. A my v Praze máme zase provokrasu, ruský běžence a běženky. Libuje si, když si běží pro podporu, spokojenej študent plešatej. To máme fajn emigraci, študujeme pro legraci, jsme tu jako doma, je nám hej. My jsme ti Pražáci, ta ruská krev. Přesem se na práci, každej jak lev. Študáci, bumpatí,
tedy hubatému Ferenci Futuristovi nebyla, jak jsme řekli, svatá, mimo jiné ani ruská imigrace nebo emigrace, jak chcete, v Praze. Mezi mnoha scénami, kterými Ferenc Futurista prošel, ať to byly kabarety Červená sedma, později Červené eso, nebo třeba začínal vystupovat v dnešním Náprstkově muzeu v pivovaře U Halánků, tak mezi těmi mnoha scénami se, myslím, docela skví Osvobozené divadlo. Ference Futuristu tam Voskovec s Verichem lákali v podstatě dost dlouhý čas, až ho zlákali na konci 20. let. Působil tam klasicky na smlouvu, tak jako ostatní jiní herci, ale ta klíčová jeho úloha byla v tom, že on ve dvou představeních v podstatě zachránil ten naplánovaný Ferman v tom smyslu, že Jan Verich se tehdy dvakrát zranil a bylo to v případě inscenace Fata Morgana v roce 1929 a později 1930 a potom v inscenaci Svět za mřížemi, kdy Verich utrpěl nějaké náhlé zranění a Ferenc okamžitě nastoupil na jeho místo a v podstatě zachránil ta představení. On tam zase dlouho nepobyl, dá se to počítat jenom na nějaké roky, krátké dva roky řekněme, a pak tedy šel po svých. Tak bylo to ten jeho klasický způsob přelétání ze scény na scénu. Nevěrník. Když jsi mluvil o smlouvě, tak tady je jeden hezký doklad, převzatý z knihy, jejíž jsi spoluautorem. On byl Ferenc Futurista známý svými častými pobyty u soudu. A jeden z takových případů se odehrál v době Ferencova působení v kabaretu Červená sedma, takže v Lidových novinách 22. března 1922 se šlo dočíst toto. Ferenc Futurista byl pro březen 1921 angažován v Červené sedmě. Prolongace na duben nebyla možná. Umělec se hodlal ženiti a jeti do Paříže. Pro květen byl ochoten uzavříti zase smlouvu. Ředitelství podniku svolilo a vyplatilo mu koncem března a začátkem dubna na zálohách 4500 korun. Po svém návratu odložil Ferenc Futurista po dohodě s ředitelstvím svoje vystoupení na druhou polovici května. 16. května 1921 skvělo se jeho jméno na plakátech a programech Červené sedmi. Marně však očekávalo obecenstvo jeho číslo. Futurista se nedostavil a už se v podniku neukázal. Když ani pozdější vyjednávání kabaretu, aby si Ferenc svoje zálohy odehrál, nevedlo k cíli, podala Červená sedma na Ference žalobu. Rada Horák odsoudil ho po provedeném důkazu obchodními knihami Červené sedmi k zaplacení záloh 4500 korun i s úroky a útratami. Tak to byl typický Ferenc Futurista, který se různě vyvazoval ze smluv, zase jinde uzavíral, řekněme, byl v tom skutečně bohémská povaha, jako v mnoha dalších věcech. Nicméně se seriózně oženil a měl dceru, nebo má dodnes, paní Anna Ferencová. Ty se s ní ostatně sám znáš a jistě se podílela i na té knize. Ano, velmi, paní Anna Ferencová nám velmi pomohla. Já si myslím, že u ní je nejzajímavější a nejdůležitější hlavně to, že převzala ty otěže herecké a v podstatě celý život se věnovala herectví, takže posunula ten odkaz svého tatínka ještě pár let dál. Ale i její maminka, tedy Ferencova manželka, byla herečkou. Ano, byla také původně herečkou a později tedy Ferenc už si nepřála, aby nějak vystupovala, ale našel si ji, vyhlédl si ji jako mladou hezkou herečku. Měřítkem slávy hereckých hvězd je dnes samozřejmě film, pokud se díváme na První republiku a kdo tedy není nějak zvěčněný, tak se na ní trošku zapomíná. Ferenc Futurista měl jaksi štěstí a zároveň smůlu, protože ho můžeme dodnes tedy vidět v mnoha filmech, ale jsou to tedy většinou, jak se říká, štěky. Vlasta Burian, ten často překlopil divadelní hru, ve které vystupoval dlouho, překlopili do scénáře, pak to někdo, Karel Lamač nebo Martin Frič, rychle sfilmovali a bylo. Tohle Futurista nějak neměl. On neměl dlouhá představení, kde by byl hlavní hvězdou. Je to tak? Tak je to tak. On vlastně těžištěm jeho divadelního projevu byly reví, byly to ty kabaretní výstupy, byly to ty krátké skeče, které dělal, a z toho se prostě film udělat nedal. I když v některých filmech je to zachováno, tyto jeho výstupy, třeba ve filmu Ve dvou se to lépe táhne, ale byly to tak malé úlohy, že nemělo smysl z nich dělat film tak, jako to dělal Václav Wasserman pro Vlastu Buriana. Když už si zmínil tedy film Ve dvou se to lépe táhne, podkladem k tomuto němému filmu byla vzpomínková kniha Z.M. Kuděje Na přátelství s Jaroslavem Haškem a ta recenze Otakara Štorch Mariana na ten film nebyla úplně pozitivní.
Ve dvou se to lépe táhne. Nedávno jsem četl nadpis Chlast v umění. Nuže, viděl-li jsem tento nový český film, vzpomněl jsem si na tento titul. Protože v celém tom filmu, vydávajícím se ovšem také za umění, se v prvé řadě chlastá. Chlastá se tam hrozně, pořád. Ferenc Futurista a Jaroslav Kohout, hrající dva bohémské, to je všemi mastmi mazané i namazané spisovatele, měli takřka stále hrdlo lahve a plnomírné pulitry ve svém hrdle, což se naučili znamenitě, aniž by to ovšem mělo co dělat s tím, že nám to věčné chlastání už lezlo z krku. Ferenc a Kohout jsou správní chlapíci. Oni skutečně se velmi přizpůsobili předpisům ani ne tak veselého, jako smutného libreta. Tolik jeden z raných filmových hříchů Ference Futuristy. Asi bychom mezi těmi mnoha rolemi na mátku, třeba ve filmu Hotel Modrá hvězda, on zahrál skvěle opilce, což tedy byla vlastně jeho častá póza na jevišti. Tak film Tetička je takový významný v té filmografii. Ten patří mezi ty, kde Ferenc dostal nejvíce prostoru. Je velká samozřejmě škoda pro fanoušky těchto starých filmů, že to je pouze v tomto jednom filmu. On tam sehrál toho slavného majordoma Hinka, který se tam vypořádá s těmi lačnými dědici, kteří se tam snaží urvat si ten majetek po té růženě Naskové. A myslím si, že to tam zvládnul velmi dobře. Bohužel tedy je velká škoda, že to byla jedna jediná příležitost. Toužil on po vážnějších rolích? Těžko říct, já jsem přesvědčen o tom, že on toužil potom mít ty vážné role spíš na jevišti než v tom filmu. Teď s tím filmem Tetička, to už jsou 40. léta, rok 41, pokud se nepletu. Z téhož roku pochází jeden docela unikátní záznam z archívu Českého rozhlasu. Já když se podívám na ten křestní list, tak je na ně napsáno, že se jedná o výstavu Deutsche Größe, německá velikost. Byla to jakási výstava v Národním muzeu a ten večírek k té výstavě se konal ve Sladkovského sále obecního domu. Je psáno, že to bylo tedy pro české dělníky, kteří se podíleli na instalaci této výstavy. Reportoval Josef Cincibus a hlavními hvězdami večera byly mimo jiné tedy Vlasta Burian a Ferenc Futurista. My si poslechneme aspoň příchod Ference Futuristy. Myslím, že ten aplaus svědčí o mnohém. Kovejte si ruce, ještě se uplácáte. Ještě tady mám jednoho sebou, který mě zprovodí. Ale ne ze světa. Haló, Jankole, pojďte. Myslím, že o oblibě Ference Futuristy tahle ukázka svědčí dobře. Bohužel je zvukově dost nekvalitní, je to přece jenom záznam, tehdy vlastně živý, dochovaný pouze na fóliích, takže víc jsme z něj ani dát nemohli. Nebylo by tomu rozumět. No, druhá světová válka a Ferenc Futurista, tady samozřejmě, Radku, nemůžeme pominout bolavé téma vystupování na podporu nacistů, stejně jako Vlastovi Burianovi se i Ferenci Futuristovi stalo to, že musel vystupovat, nebo zkrátka nechal se dotlačit k vystupování v těch neblaze proslulých rozhlasových skečích. Jak se s tímhle vypořádat? Tehdy na podzim 1941 bohužel v Českém rozhlase probíhala tato velmi promyšlená likvidace, jak já říkám, těch předních českých umělců a hlavně těch komiků, kteří byli přinuceni hrát v těchto politických antisemitských skečích. A Vlasta Burian to udělal pouze jednou. Ferenc Futurista, o něm je 100% jasno, že vystoupil ve skeči Rudá nemoc a ještě existuje taková spekulace o tom, že také si zahrál ve skeči Hvězdy nad Baltimore jednoho z gangsterů. Nicméně nebyli to jenom oni, byl to i Jára Kohol, byl to Čeněk Šlégl, Karel Postranecký, celá řada dalších herců, kteří prostě byli přinuceni těmi orgány té nacistické moci v těchto scénkách vystoupit, většinou pod pohruškou, řekněme, vězení, eventuálně i života jejich rodin, takže těžko to nějak komentovat víc.
Na druhou stranu, myslíš si, že za těch válečných let on jaksi ubral v něčem, že se sám začal cenzurovat? On ubíral vlastně v tom svém pracovním tempu, hlavně už vlastně s tou přicházející nemocí. On byl opravdu už unaven dlouhodobým, samozřejmě, že jo, přetěžováním sebe sama. Takže už tehdy lze vysledovat to, že i na tom divadle vystupoval trochu méně. Já jsem měl na mysli spíš, jestli brzdil co do obsahu, protože třeba tady v té ukázce, kterou jsme slyšeli z onoho roku 1941, posluchači to bohužel slyšet nemohou, ale tam třeba on si dělá legraci z toho, že se nedá jezdit autem, auto je na špalcích, což je evidentní narážka na válečné poměry. Nevím, jestli byl odvážné nebo nebylo. Já si myslím, že určitě on ubral, řekněme tak, aby to nebylo přímo, aby to přímo nehrozilo, řekněme, vězením, ale z jeho vlastní podstaty by to asi neudělal, aby nějak překolejil na jinou kolej. Vlasta Burian na tu účast ve skeči po válce doplatil velmi tvrdě. Jak to bylo s Ferencem? Ferenc Futurista byl odsunut z filmařské práce, kdy samozřejmě mu to bylo připomenuto, tato jeho účast. Nicméně nebylo mu zakázáno hrát divadlo a nebyl nikde oficiálně souzen, tak jako Vlasta Burian. On měl ještě nějaké kvázi své divadlo po válce? Ano, po válce vlastně založil opět satirickou scénu v divadle Kotva v Revoluční ulici a tam až tedy pak do své smrti působil. Tu poslední roli v roce 1946 odehrál v posteli, no měl to v roli tedy, ale už vlastně to bylo příznačné. Ferenc Futurista zemřel 19. června 1947, bylo mu 55 let. Samozřejmě pro jeho rodinu i pro české divadelnictví to byla velká ztráta, ale já si dovolím tvrdit, že on by jako komik po roce 1948 s tím svým humorem nejspíš pěkně narazil. Já si myslím to též, protože ta doba samozřejmě byla jiná a kdo se tehdy nechtěl angažovat společensky jaksi poplatně, tak by asi měl velké problémy. A vlastně jeho humor byl založený na tvrdé nadsázce. Tak. A to bylo něco, co bylo absolutně mimo. To se nedalo dlouho asi udržet. No. Tak to byly portréty, vážení a milí, věnované komikovi Ferenci Futuristovi. Podíleli se na nich Otakar Brousek mladší, Jiří Slavičínský, děkuji historikovi Radkovi Žitnému. Já děkuji za pozvání. A spolu s ním se ze studia loučí také Jan Sedmidubský.